Ahoj, vítej u 0. dílu protetického podcastu Levou zadní. My bychom chtěli tenhle díl věnovat nejenom tomu, abychom představili samotný podcast, ale samozřejmě i nás dva. Ten podcast vzniknul proto, abychom vám představili ten náš obor, v čem pracujeme a možná i zajímavé hosty. No a nejdřív se samozřejmě musíme představit. Takže mé jméno je Hanka Kohoutová, pracuji jako fyzioterapeut firmy Otobok a na rehabilitační klinice Malvazinky. A mojí prací je to, že učím lidi znova chodit, když přijdou o dolní končetinu. A ty? A moje jméno je Ondřej Vyhnal, pracuji jako protetik u firmy Otobok a věnuji se protézám horních končetin. To znamená, že když někdo přijde o ruku, tak já nebo můj kolega mu vyrobíme novou a možná třeba i tu robotickou. No a my si sem budeme zvát zajímavé hosty, ať už jsou to z našeho oboru, lékaře, ale hlavně ty, kteří to žijí, ty, kteří nás můžou motivovat a ukázat nám, jak se dá žít i po amputaci. No a poslouchat nás můžete na Apple Podcast, Spotify nebo YouTube i s videem. Takže poslouchejte a my už se jdeme sednout a jdem na to. Tak čau. Čau. Pojď sem ještě na chvilku. Zapomněli jsme vám říct, že Každou první středu v měsíci se můžeš těšit na nový podcast.